vítejte u nového videa na kanálu Zek. Antarktida je jediný kontinent, který byl lidmi prakticky neobydlený. Nicméně se za dlouhou dobu lidského bádání podařilo najít naprosto neuvěřitelné nálezy, které si ukážeme v dnešním videu. Rostliny pod ledem. Je těžké si představit rostliny rostoucí v tomto mrazivém království, ale vědci je našli. Stejně jako všechno na tomto kontinentu, to ani zdaleka nejsou obyčejné rostliny. V Antarktidě bylo nalezeno asi 300 druhů lišejníků a 100 druhů mechů, které mohou vydržet v chladu. Většina z nich existuje na západní straně kontinentu, která je teplejší. Ale určité druhy se vyskytují i v chladnějších oblastech kontinentu. Trs se nachází na ostrovech kolem kontinentu. Lišejníky rostou v prasklinách mezi skalami, kde mají přístup k vodě. Zelené a červené sněžné řasy se nacházejí na spodní straně plovoucího ledu a sněhu. Nejstarší červ na světě. Podle National Geographic byly v Antarktidě nalezeny 50 milionů let staré spermatické buňky na obalu vajíčka starodávného červa. Druh tohoto červa z třídy Clitellata je již dlouho vyhynulý, což z něj činí zcela mimořádný nález. Studiem tohoto nálezu věci dokázali zjistit evoluční vztahy mezi různými druhy červů a doufají, že během příštích expedic najdou ještě starší exemplář. Svět nových informací o minulosti čeká na odhalení dalšími studiemi tohoto druhu, říká Michael Archer, paleontolog na univerzitě New South Wales v Austrálii. Gamburcevovo pohoří. Tým vědců cestoval přes Antarktidu, když najednou narazil na velmi tenký led uprostřed ledového příkrovu a našli hory pod ledem. Ano, opravdu hory pod ledem. A nebyla to jenom malá hora, ale rovnou celé pohoří. To se jmenuje Gamburcevovo a táhne se 1200 km přes Antarktidu a dosahuje výšky 3000 metrů. Toto pohoří je staré asi miliardu let a je naprosto neuvěřitelné, že stále existuje, protože jednotlivé doby je už měly dávno zničit. B15. B15 je největší ledovec na světě. Na šířku má 37 km. A na délku 295 km a jeho povrch je větší než území ostrova Jamajka. V březnu 2000 se odpojil z Rossova šelfu ledovec. Vědci se domývají, že se tento ledovec neodtrhl kvůli globálnímu oteplování, ale kvůli přirozenému dlouhodobému cyklu, který nastává každých 50 až 100 let. Je velmi zajímavé, že vědci sledovali trasu B15 pečlivě po dobu 6 let, dokud se nakonec nerozbil na mnoho menších kusů. Průhledná ryba. Toto stvoření se muselo přizpůsobit, aby přežilo chladnou teplotu, a proto se vyvinulo v tak jedinečnou bytost. Příčinou průsvitného zbarvení může být ztráta hemoglobinu, proteinu, díky kterému je naše krev a krev zvířat červená. Pokud se tato ledová rybka setká s teplejší vodou, tak zemře. Vody Antarktidy jsou tedy doslova jejím domovem. Pokud vám průhledná ryba nestačí, tak má Antarktida mnoho dalších zajímavých druhů. Co říkáte na dlouhosrsté mořské pavouky o velikosti talíře nebo obří chobotnice, díky kterým s největší pravděpodobností vznikl mýtický kraken? Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Zatím ahoj.